Tohle je Prostor X a novinář Janek Rubeš. Vítám tě, ahoj. Ahoj. Ty děláš Honest Guide, čestného průvodce po Praze asi hlavně, ale taky po Česku. Už plánuješ cestu do Mostu. Já jsem ten seriál ještě neviděl a už jsem tam několikrát natáčel v Mostu. Asi v Mostě se to skloňuje. Natáčel jsem tam s Adamem Gebrianem epizodu, kterou jsme nikdy neodvysílali, a s kolegyní Karol Vrbasovou jsme natáčeli v Chánově, což pokud se nepletuje u Mostu. Ano, ano, ano. Myslíš, že je na místě vytáhnout lidi do těchto regionů? Protože i kvůli tomu seriálu se z toho stalo trošku takový, možná v uvozovkách, hodně takový jako zoo, že tam lidi jezdí do té severky a říkají si, haha, tady to je jako hezký, ale ta realita je asi možná trošku jinde, ne? Já si myslím, že každý místo v této zemi má svoje kouzlo a částečně se o to snažíme s mým kolegou Honzou Mikulkou, protože pořád Honest Guide není pouze mým dílkem, ale je to společná práce. A Honza je tvůj kameraman, jestli se nepletu. No, režisér, kameraman, dramaturg, střihač, on zastupuje několik profesí. Kdyby nás viděl pravá točit, ruka. No, kdyby nás viděl točit, tak je to, on vždycky jako usměrňuje to, co já říkám, protože já tam něco tak jako žblepnu a on řekne znova, lépe. Ale určitě si myslím, že naše země, protože my se snažíme turistům ukázat naší zem, naše město, a myslím, že máme toho mnohem víc, co nabídnout, než je Karlův most a Pražský hrad. Plánuješ dopředu třeba věc i do těch regionů a víc jako promovat regiony? A my jsme už několik takových epizod udělali. Vím, že jste byli v Brně. Příklad třeba vánoční trhy v Brně. Pražský vánoční trhy jsou strašný, teď mluvím o těch na Staroměstském náměstí. A my jsme řekli, jeďte radši do Brna, je to 2 hodiny vlakem, příjemná jízda. Já tomu vlaku víceméně říkám pojízdná hospoda, dáte si tam prostě pivo, je to fajn. A ty vánoční trhy v Brně je něco úplně jiného než tady v Praze. Dělali jsme Liberec, jsme teď aktuálně dělali. Zase řekli jsme 2 hodiny z centra Prahy a jste na sjezdovce, na sjezdovku dojedete tramvají. A myslím, že nejlepší zářez, který máme z Čech, kde jsme ukazovali, kam vyjet, tak je Nymburk. Neřekli jsme to nikomu, neřekli jsme to v práci Nymburčanům a prostě jsme natočili epizodu. Dokonce jsme to ani neřekli našim divákům. Tu epizodu jsme natočili tak, že jsme celou dobu se tvářili, že jsme v Praze. A řekli jsme, tyjo, tady na náměstí si můžete zahrát petánk a tady je skvělá kavárna a tady je pivo za 15 korun a tady jsou nádherné hradby a tak dále. A až na konci jsme řekli, a my jsme byli v Nymburce a je to jenom hodinu od Prahy a vlak se jede za 3 eura. To, o čem teď mluvíme, je tvoje hlavní náplň práce? Je to to, čemu se hlavně věnuješ? Jo, tak moje hlavní pracovní náplň je točit videa. Baví mě to nejvíc. Vím, že když jsem venku, tak jako něco dělám. Takže ano, ale neřekl bych, že to je jenom jako natáčení pořadu Honest Guide. Už se v tom taky ztrácím a myslím, že naši diváci někdy taky, co je Honest Guide a co je ještě nějaká reportáž. Já bych tomu řekl, že prostě točíme nějaký videa, když se na ně někdo kouká a uděláme mu to radost, tak z toho máme my radost. Já jsem z toho vždycky měl pocit, že vlastně ty chceš to Česko a jeho vnímání možná trošku měnit, je to tak? Jo. A daří se ti to? Myslím, že se nám to daří. Jestli něco opravdu nemám rád, tak je to, když někdo řekne Češi. Tak to je stejné, jako kdybychom řekli Romové, ne? Tak jako hodíš 10 milionů lidí do jednoho pytle. A když ale řekneš všichni Romové tohle, tak se někdo ozve a řekne počkej, to nemůžeš říct. Ale když řekne někdo, Češi jsou takový zabručený. Řekne, počkej, já zabručený nejsem a jsem Čech a mě to vadí, když to o mě říkáte. A no, takže mě by třeba bavilo změnit i tenhle ten přístup vůči, a ty jsi takový zamračený. Mě by vlastně zajímalo, držíš to pevně. Jak můžeš tohleto tím videem měnit? No, tak třeba přístup k turistům v Praze, jo, je vesměs, já ho pociťuju negativní. A taky, zase neříkám, že všichni se chováme negativně k turistům, nebo že turisti se tady chovají špatně. A já říkám, hele, my když se na ty turisty usmějeme, tak oni se usmějou naspátek. A naopak, oni když se usmějou na nás, tak pojďme vrátit ten úsměv. A to já se snažím dělat v těch videích, aby z toho byl takový pozitivní elán z toho čišil. K tomu se dostaneme k těm videům ještě. A není na čase to Česko začít měnit třeba i z pozice nějaké síly, prostě jít do politiky, jít. A já nevím, co bych tam měnil v té politice. Já politice moc nerozumím a nesleduji ji. Říkám to příliš často a lidi se pak na mě někteří zlobí. Já dělám to, co umím, to, co jsem se naučil v životě, a to je nějakým způsobem teda natáčet ty videa. A politice nerozumím a neumím jí, tak nevím, co bych tam měnil. Ale tak o Česku a o Praze určitě hodně víš. Víš, máš asi ideu, jak to zlepšit. Nebylo by dobře tohleto nějak jako prodat? Určitě, tak teď. Chtěl po tobě třeba někdo, aby si šel do politiky? Nabízeli ti to? Jo, myslím, že asi jo. Asi jsem vždycky řekl ne. Ale
já, když mě někdo požádá o radu a já vím, že ty věci rozumím a dokážu poradit, tak to udělám velice rád. A děláš to? Ano. A dělo se to, teď mluvím hlavně o jako pražské politice, dělo se to i za minulého vedení, děje se to i za aktuálního vedení. A není to tak, že já bych jim řekl, to, co já říkám, je pravda, ale když vidím, že zápasej s něčím ve stylu, my si s tímhle jako nevíme rady a já tu radu znám, tak mile rád poradím. Teď nechci, aby to znělo, že jsem... A o čem jim radíš třeba teď? Třeba směnárny. Směnárny, které jsou v budovách, které patří Praze. Jsem řekl, tyhle směnárny tady jsou ve vašem baráku a ta směnárna dělá neplechu. Oni řekl, no počkej, to je soukromá provozovna, ta si může dělat, co chce. A já říkám, ano, ale nás to stojí víc peněz, než od nich dostaneme. Takže i pokud ta směnárna platí 100 000 nájem měsíčně a turisti tam každý den zavolají třikrát policii, tak se to dá čísly jako vyčíslit, že se nám to nevyplatí jako státu jim to tam pronajímat. A teď někdo i řekl skvělou myšlenku, přesně nevím, kdo to byl, ale byl z IPRu a ten taky argumentoval tím, že dobré jméno Prahy se dá taky vyčíslit penězi. To znamená, my jako město, pokud máme nějaké objekty a pronajímáme je, tak bychom neměli tam mít provozovny, které někoho podvedou. A pak ten člověk z toho má negativní zkušenost z Prahy. Protože na druhé straně pumpujeme hrozně moc peněz, aby jsme tu Prahu ukázali hezkou. Máme Czech Tourism, máme Prague City Tourism, který říkají, Praha je super, přijeďte. Ten člověk přijede do objektu Prahy a tam ho podvedou. Takže to je to, to třeba vím, že dneska bude Praha zveřejňovat objekty, kde vypoví smlouvy. Například obchodu, který prodává masku s Adolfem Hitlerem. Příklad. Rozumím. A to je i tvoje zásluha, tahle ta maska? Asi jo, myslím, že jsem na ní upozorňoval docela dlouho. Ono to neporušuje žádný zákon. Není to ten Army Shop na Smíchově náhodou? Ten si myslím, že prodával hrníček. A teď neříkám ten úplně přesně informace. Já vím, že prodává Mein Kampf a plakáty s Adolfem. A vím, že tehdy si na to stěžovala Federace židovských obcí. Já jsem tam někoho znal a říkám, hele, vám vadí tohle, hrozně se proti tomu bouříte, což je správně, ale tady zároveň je obchod, který prodává masku. Oni říkají, no ale to nic neporušuje. A říkám, to je to stejný, plakát, maska, jako je to podobná věc. A no, cítíš nějakou změnu ve vedení Prahy? Třeba teď pod panem, tak říká, že jsi radil vedení Krnáčové, teď radíš panu Hřibovi, nebo asi ne přímo jemu, ale ne. Jo, konají rychle docela, no. Lepší se to? Docela mě to překvapilo. To teď to je hrozně jako jim jdu na ruku, co? Tak já nevím, třeba to tak je? Je to tak. Je to skutečně tak. S těma směnárnama to vzalo jako rychlej proces. To znamená, já jsem řekl, hele, tady v metru, kde dřív byla pekárna a lidi si tam na Andělu kupovali prostě rohlíčky a tak najednou tam je směnárna, která ti jde za 1 euro dá 16 korun. A tam jako pláčou lidi a jezdí tam policie. A takže přesně oni řekli, jo, dobrý, jdeme za dopravním podnikem a řekneme jim, že tam tuhle věc nechceme. A na to ti někdo řekne v dopravním podniku, no počkejte, ale oni platí hodně peněz. Ale pak je ten argument, ale to není hlavní kritérium, že někdo platí hodně peněz přece. Takže jste takový lobista. Ne. Za férovou Prahu. Já vím, že za férovou Prahu. Před rozhovorem jsme se bavili o tom, že se ti tohle slovo nelíbí, ale možná je na čase ho rehabilitovat. Má negativní konotaci, no. Není to lobista, je to spíš jenom jako ukázat ty věci, jako říct, podívejte se, vy tady bojujete, že vám vadí vizuální smog. Že vám vadí historický příklad, historický auta, jo? To mi taky vadí. Je, dobře, vadí to hodně lidem. Mně primárně vadí to, že stojí tam, kde nemají. A mají na tom postavený biznis. Tamhle je nějaká restaurace a kdyby si někdo otevřel přímo přední stánek na chodníku a začal by prodávat jídlo a neměl by hygienu, neměl by povolení, neměl by nic, tak ho někdo hned zavře. A nejenom v tom centru v té Prahy si někdo vezme historický auto, provádí turisty nebo vozí je po Praze, všechno v pohodě, akorát že stojí uprostřed křižovatky. A oni říkají, jako, co s tím budeme dělat? A říkám, no v první řadě by bylo dobrý, aby ten člověk dostal takovou pokutu, že už to příště neudělá. A další příklad jsou bankomaty, který teď začala jedna společnost americká stavět na černo v Praze. Na černo? Je to tak. A my teď o tom budeme vydávat reportáž. A je to pro mě takový důkaz, že oni si myslí, že můžou v té Praze si dělat, co chtějí. Pardon. Oni... A kdo jsou oni? Teď se asi bavíme oni... Prodejci hrnců, který už nemůžou prodávat hrnce, já jim tak jako pracovně říkám. Jo. Šmejdi v uvozovkách. No, tak tohle jako... to jsou takový spíš nazo, to začíná to slovo. Ale třeba s těma bankomatama oni prostě vezmou kubistický stánek, což je památka, narvou tam bankomat a ani se nezeptají památkářů. Pak přijdou památkáři a ty řeknou, vy jste to tady úplně zničili a oni dostanou pokutu 40 000. A to jsou pro ně jako drobný.
Jak je to možné, že můžu jen tak někam dát bankomat? Mě to vlastně přijde to jako sci-fi. To se musíme zeptat jich. Je to sci-fi. Je to sci-fi. A je to podobné, jako že ten pseudoveterán stojí uprostřed křižovatky a stojí tam každý den. Pojďme se o Malostranském náměstí, jestli se napadá. No, Malostranský, tohle je ulice Karlova. Karlova, a, ano, ano. A takhle, no. A on tam prostě jako zapíchne to a nazdar. My jsme se bavili o pověsti Prahy. Já teď nedávno Ladislav Cibura, cestovatel, mluvil. Zibura. Zibura, ano. Řekl jsem Cibura, Láďa to přežije. Určitě. Mluvil o tom, že lidi vlastně jezdí do Prahy pořád kvůli tomu levnému pivu a kvůli těm prostitutkám. On to myslel jako, on to řekl jako nadsázku, ale já ho trochu parafrázuju. Mm. Ale vlastně to takhle myslel. Ne? Máš pocit, že tohle to se změnilo, nebo je to pořád pravda? Část. Pozor, opět bavíme se o 12 milionech turistů. To znamená, nemůžeme o 12 milionech lidí říct, že jezdí za prostitucí a levným alkoholem. Ale nějakým způsobem ta Praha takovýhle jméno má. A paradoxní pro mě na tom je, že většina těch lidí, kteří přijedou za levným pivem, tak ve finále stejně skončí na pub crawlu a zaplatí za to nejdražší pivo v nejhnusnějších hospodách. Jo. A i tohle se trošku snažíme změnit s Honzou. A příklad, epizoda o trávě jsme teď dělali, o marihuaně. Jasně, asi všichni víme, že to je tolerovaný. Máme kámoši, který si zapálí jointa. Ale my už najednou, třeba v této epizodě jsme nemohli být tak honest. Nemohli jsme říct, jo, zajděte si na Žižkov, tady do tohle baru, tam si koupíte trávu. Ale těm turistům jsme prostě řekli, jestli sem jedete kvůli trávě, tak sem nejezděte. To není, my nechceme být tahle destinace. Tak to je možná taky potřeba, nebo ne? A co myslíš? Jako říct to, tohle nechceme. Je to potřeba. A je to potřeba. My to tímhle s tím to děláme. No. Ale zároveň si trošku protiřečím, protože zároveň říkáme, jak je všude levný pivo, Honzovno. Tak ona je to pravda, akorát nesmíš asi jít na pivo na tom Staromáku, ale musíš jít o tu ulici dál a to vy ostatně taky ukazujete. Na Staromáku stojí 35. Na Staromáku přímo? Ano. Tak tam ten trdelník stojí těch 80. Trdelník stojí 70, no. Ale to je samotný. Chápeš lidi, kteří tam třeba jdou na ten Staromák, na tyhle ty trhy? Protože tam jako když promluvíš anglicky, tak se asi ty ceny trošku možná změní. Ne, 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 to si myslím, že je pořád stejný. Když promluvíš česky, tak zarazíš některý restauratéry. Chápu, protože tam je Týnský chrám, protože tam je Orloj a ty věci jsou krásný na pohled, ty lidi je chtějí mít vyfocený, takže tomu rozumím. Bohužel to způsobuje to, že my Češi už tam nejsme vítáni, mimo prostě dvou, tří provozoven. A jestli je něco naším hlavním cílem s Honzou, tak je, aby jsme do té Prahy zase mohli. Dám to na jednoduchým příkladu. Ty jako Pražák víš, kam si máš zajít, máš svoje oblíbené hospody, ale když sem přijede turista, a teď nemyslím turistů z Británie, z Německa, z Ameriky, ale turistů z Mostu. Představ si, že přijede rodina z Mostu na výlet do Prahy, ty musí valit jako oči, jak to tady, kolik stojí prostě kafe na Staromáku. A samozřejmě si ho nedají. A potom právě přesně o Praze zase oni říkají, no tak ty Pražáci, ty si to tam jako řídí. A jestli mě něco baví úplně nejvíc, když chodím po Praze, to fakt miluju, tak je to českým turistům ukazovat tyhle místa. Příklad prostě holka s klukem ze Šumperka, ztracený v Karlovce, hledají kudy na hlavní nádraží a říkám tudy, říkám, tak za dlouho vám jede vlák, on jim za 2 hodiny a říkám, tak pojďte, já vás vezmu na pivo tady k Tigrovi. Byli úplně nadšený, že říkám, tyjo, tady by nás nikdy nenapadlo, že bude takováhle pivnice. Skončilo to tak, že jsem jim tam koupil 3 piva, na konci oni vytáhli lahev prostě vodky známé a říkám, ne, počkej, já si vodku nedám. Říkám, ne, to je naše domácí slivovice a to je pro tebe. To bylo super. A centrum Prahy není pro Čechy podle tebe už tuhle chvíli? Není, my jsme o něj přišli. A myslím, že se ho složitě snažíme vybojovat zpátky. A pokud někdo říká, že ten turismus jako dosahuje svýho stropu, tak já si myslím, že už je dávno za ním. A co to znamená, že za stropem? Jakože je moc turistů, nebo že... Je moc turistů a moc jsme se jim jako přizpůsobili. Strašně jsme se jim přizpůsobili. A přizpůsobili jsme se jim v tom, že všechny minimarkety v centru Prahy už jenom prodávají marihuanový lízátka a absint. Podívej se někde na ty výlohy. A zase to jsou, já opravdu se snažím to poctivě dodržet, že každý den jsem v centru Prahy a pozoruju ty věci. A jsou to jako příklad, nemůžu říct, že takhle to je všechno, ale když vidíš babičku s malým chlapečkem, jak vejde do minimarketu a chce mu koupit lízátko, a řekne, máte nějaký jiný než ty s tou marihuanou? A to má, řekne, nemáme. Tak a to je legální mimochodem. To je nějaká příchuť.
To je jenom příchod. Jasně, to není tam. Já jsem to nenarazil, tak se možná naivní mu. Projdi si královskou cestu, jako je to každý obchod. A to samý absint, když mi vysvětloval Martin Žufánek, který je lihovarník, tak mi vysvětloval, že většina těch absintů vůbec nemá s absintem nic společného. Je to smutný. A jako, když tyhle věci vymizejí, tak vymizejí i ty Češi z toho centra. A já už jsem to kdysi dávno taky říkal, že naše bojování proti imigrantům a tady zbůraj nám kostely a postaví mešity, no to už se dávno odehrálo na královské cestě. Asi tam úplně nebůraj kostely, ale dělají v nich koncerty za 800 korun. A nikomu to vlastně jako moc nevadí. Že? A když se podíváš třeba na Václavský náměstí, o tom se hodně mluví, jak se v noci mění, jak tam možná ty prostitutky. Jasně. A ty drogy tam hodně jedou. Chodíš tam třeba ty? Jak se na tohle to díváš? Mně teda přijde horší Staromák než Václavák. Je v tomhle tam horší? Tak ne úplně v prostituci a v drogách, ale vůbec jako v tom, jak se tam Čech cítí. A tam jsou takový ti lidé, kteří tě odvedou do nějakého toho baru podobně. Jasně, na Haněčinu. Je o tom skvělý seriál na streamu od kluků Patrika a Martina, který se jmenuje Černota, který to podle mě skvěle monitorovali docela dlouho. Přesně rozkryli, že spodní část Václaváku patří těmhle klukům, vrchní část patří lokálním uživatelům drog. Takže ten doporučuji jako k zjištění tohoto tématu. Já jsem se mu nikdy hlouběji nevěnoval, ale samozřejmě jako sehnat drogy večer nebo v noci na Václavském nebo Staroměstském náměstí je otázka minut, možná vteřin. Můj kolega z práce jednou říkal, jako, jak to, že ty to vždycky natočíš, jak se ti to jako podaří. Mně to nikdy se nestalo, že by mi někdo nabídl drogy. Říkám, tak pojď. A šli jsme Celetnou a během jako 2 minut přišel týpek a začal mi nabízet, tak já jsem se ptal na ty ceny a to, a pak jsme odešli. A říká, jak jsi to udělal? A říkám, jenom se mu podíváš do očí. Nebo zareaguješ na to, že jdeš a někdo ti řekne, hej, what's up? A samozřejmě on by to jako Pražák ignoroval, protože jde, má sluchátka. A já řeknu, hej, what's up? A už tu chvíli najednou započne. Co s tímhle dělat? Podle tebe, kde je cesta? Nevím. Policajti? Víc policajtů na každém rohu, nebo... Určitě by prospělo tomu, když se tváříme hrozně, že jsme tady teroristická hrozba a podobný nesmysly, tak samozřejmě by bylo fajn, kdyby třeba po královské cestě chodil jeden strážník tam a zpátky. Já ho tam nevidím. Místo toho je asi 150 policajtů na Pražském hradě, tam prostě nebožáků kouká Korejcům do tašek. Jestli asi tam způsobem jsou možná nebezpečnější místa, než je ten Pražský hrad asi v tom směru. Ne? No samozřejmě. Jako to je... Já vůbec se tomu nechci tomu jako šílenství věnovat. Prostě to je, my jsme prostě vzali 100 policistů, aby chránili něco, kde je hradní stráž. Já nechápu, proč nepropustí ty lidi z té hradní stráže. Jako tam tečou prostě šílený peníze. To je opravdu, jestli mě něco za posledních asi 10 let v Praze naštvalo nejvíc, takže si tady někdo jako uzavřel Pražský hrad za jako fiktivní prostě hrozbou. To mě opravdu dokáže naštvat. Jelení příkop, prostě uzavřený. A já doufám, že pan primátor Zdeněk Hřib jako vyvine dostatečný nátlak na osazenstvo Pražského hradu, aby ho opět otevřeli lidem. A myslím, že nejlepší argument by byl, že okolní pozemky patří Praze. Možná by taky Praha mohla zavřít ty pozemky a říct, zavřeli jsme hrad. Tohle je cesta podle tebe. No, podle mě, ano. Vytlouc clean clean. Protože oni na něj jinak žádnou páku nemají. Nemají, no. Je to šílený. Je to fakt, tohle je prostě úplně šílený. To, o čem teď mluvíme, motivuje tě to do té práce? Jo, takovouhle jako nějakou věc změnit. Byla to směnárna na Staroměstském náměstí, když jsem prostě se zabejčil a řekl jsem si, ta už tady jako nemůže být. A vynaložili jsme s Honzou všechny síly, aby tam nebyla. A jasně, není tam díky České národní bance, ale myslím si, že nějaký podíl jsme na tom měli. A pokaždý, když tam jdu, tak mám z toho velkou radost. A kontroly na Pražském hradě asi nezměním, protože tam už ty pánové sedí příliš vysoko, ale těším se na to, až jednou půjdu na Pražský hrad a nebudu muset ukazovat baťůžek. Já jsem měl pocit, že ty si ten boj v uvozovkách někdy docela užíváš. Jak to myslíš? Že tě to prostě baví. Baví, no. S těmi taxikářema, s těma směrnama, s těma ruličkářema a tohle všechno. Je to pravda? No, jasně, je to práce, která mě naplňuje a baví a vidím při ní často nějakou změnu. Vlastně napadlo, jestli to není trochu o egu. O tom úspěchu, o tom potlesku, o tom říct, ne, já jsem ne, tady zakázal ty směnárny. Ne, zakázal. Pomohl jsem. Já vím. Jasně, je to nejčastější argument těch směnárníků, těch taxikářů. Oni říkají, ty to děláš, protože chceš být vidět. Kdybych to mohl dělat znova, abych tam nebyl před tou kamerou, byl bych rád. A když... Jestli jsme ukázali, jak honíme 20 ruličkářů před kamerou, tak dalších 200 jsme honili bez kamer. Jako
mně to přijde jako samozřejmost přece. Můžeš se zeptat směnárníků v Praze, co jim provádím. Co jim provádíš? Vždycky jim zhasnu a zavřu dveře. Protože oni mají otevřeno do 4, v 8 večer tam sedí a já jsem byl slušně vychovaný, že za sebou zavírám dveře. A funguje to? Jo. Funguje to tak, že je to naštve? Strašně. Bojí se tě? Ne. Vždycky říkají, v 9 končím, počkej tady. To říkal včera pán, až mi ho bylo líto. Vyhrožoval ti? Vyhrožujou ti hodně? Jo. Vždycky takhle, takovýhle řeči mají, hloupí. A ty se nebojíš? Čeho? Já nevím, že ti dají pár facek. A co se stane potom? Pak přijde nůž. A? Pak přijde auto, já nevím, co se může stát. No, může se stát lecos. Jasně, tak mě zabiju. Ten biznis je, přece tam je spousta peněz. Jasně. A v těch směnárnách je spousta peněz. Tak já doufám, že až se to stane. Tak si řekneš, tak mě zabijou. No, tak ty třeba pak natočíš nějaký další rozhovor a řekneš, no, možná bychom se měli věnovat těm tématům, co tady Janek dělal. No, ale už ne s tebou. A tak já se na to budu koukat. Máš pocit, že třeba inspiruješ někoho dalšího? Asi jo. A často byli to třeba kluci, kteří, když jsme točili ty nepoctiví taxikáře, tak pak se pouštěli do toho střemhlav a jako trolili je, bych tak řekl, nebo natáčeli je a prudili. To už to možná dělali kvůli tomu, jako ne? A o ty jsem měl strach teda, no, protože tam jsem jako cítil určitou zodpovědnost, že kdyby se těm klukům něco stalo, tak bych si to dával určitě za vinu. No. Ale nic jim nestalo, takže je to dobrý. A vždycky mi hrozně pomáhali. A inspirace, jestli v něčem, pokud ta otázka byla inspirace, určitě se nám daří inspirovat ty turisty, kteří sem jezdí, a to v tom duchu, že si navzájem mezi sebou třeba pomáhají. A to dělají nejen turisti, ale i Pražáci, Češi, Moraváci, Slezani. Když jsme třeba se pustili do toho boje s tou směnárnou, tak bylo úplně normální, že já, když jsem tam šel, tak tam někdo stál a odháněl lidi. To jsem viděl. A to mě udělalo jako největší radost. Oni ostatně i politici se pak začali před ty směnárny stavět s těmi svými stánky. Piráti před volbama tam stáli hodně. A mě se někdo ptal, jestli mi to vadí, že si Piráti na tom dělají jméno. A já jsem říkal, mně to je úplně jedno, ať se tam postaví jakákoliv politická strana, protože každý jeden turista, který si tam nevymění peníze, je jako zachráněná reputace Prahy o malej dílek. A skutečně to lidi dělali, mě psali, měl jsem půl hodinu volnou na Staromáku, tak jsem si stoupil před směnárnu a říkal jsem turistům, ať si vymění tamhle za rohem, protože to nepřijdou o polovinu svých peněz. Jak se vyrovnáš s tou popularitou? Divně. Moc mi to nejde. Co to znamená divně? Neumím dávat rozhovor. Já jsem teď viděl, že se s tebou fotí i ty cizinci, kteří třeba vidí to video o tom Honest Guide, přijďte do Prahy, tady jsou dobrý hospody a podobně. Mm-hmm. A fotí se s tebou. Děje se to hodně. A tebe to ale musí těšit, ne? Jasně, já z toho mám obrovskou radost. Mám obrovskou radost, když ty lidi, když je potkám ve skauťáku, když je potkám v hospodě nějaký, když je potkám na Vyšehradě, když je potkám na Andělu, jak hledají non-stop jídelnu. A to mi dělá obrovskou radost. Obrovskou radost mi dělá, když si chtějí popovídat. Asi větší než selfiečko. Kam ty chodíš nejraději třeba na pivo jen tak? Jaké jsou ty tvoje místa? To nechci říct. Já si uchovávám posledně asi 3 místa, kde právě se mnou nechtějí turisti fotit. Chodím nejradši do lokálu u Karlova mostu, nejradši si tam sednu venku na chodník, to je slepá ulice a já to mám hrozně rád, jak se tam toleruje to pití na veřejnosti, že si tam můžu sednout na ten obrubník a koukat se na Malostranskou mosteckou věž. Jsou v centru, ta Malá Strana možná není úplně centrum, ale tak je to taky širší centrum. Jsou tam tyhle ty místa, kde prostě člověk může jít a může tam mít úplně normální, takový ten pražský zážitek z té hospody. Jsou jich ale desítky, musíš je hledat. Možná stovka. Je jich stovka. Ale ano, musíš je hledat. A já ty místa miluju. Příklad jedno za všechny. U Žaludů. Naprosto skvělá hospoda. A Víčepák mě jednou poprosil. Říká, natoč tady o nás taky něco. A říkám, ne chlapi, tady to je úplně jako takový místo už v Praze moc nejsou. A on, natoč. Tak jsme to natočili, neřekli jsme, kde to je, jenom jsme řekli název. Česky řekl jsem, u Žaludů. Tak jsem říkal, třeba to ty turisti chytí. A chytili a pokaždý, když tam jdu, tak tam vždycky sedí jeden pár. Jsou úplně nadšený, pijou tam to pivo Krakonoš, po kterém je prý vždycky blbě. A posledně tam byla holka z Iránu a kluk z Egypta, a když jsem se s nima chtěl vyfotit, tak kluk z Egypta schoval pivo. Říkal, já jsem muslim, já nemůžu být s pivem. A holka z Iránu říkala, mě to nevadí. A já jsem s toho měl obrovskou radost.
A všichni štamgasti jsou s tím úplně v pohodě. Říkali, to tady vždycky někdo přijde, mluví na nás anglicky, my mu nic nerozumíme, ale dostane krakonoša a je spokojený. A pak se možná pozrací. Tahle pivní kultura, kterou vlastně uráží tě to, co jsem řekl. Ne, přemýšlím o tom, že propagace alkoholu není v pořádku, ale pokračuj. No to jsem právě na to jsem chtěl právě narazit, protože vlastně to tak hodně je, ne? Mm. Tak oni sem stejně jedou za tím pivem, tak asi je dobrý jim ukázat něco, co je, kde to pivo nebude stát kilo. Jasně. Ale zároveň tam je nějaký vykřičník. Měl by být. A my ho nedostatečně artikulujeme. Máš pravdu. Moje rodina z Ameriky, tak jejich děti, když se dívají na můj pořad, který je asi 7, tak říkají, Janku, víš, že v každém díle za prvý mluvíš prostě a za druhý máš pivo. Tak málo si to jako uvědomujeme, protože ten pořad vůbec, když jsme začali, tak jsme si říkali, budeme upřímný a budeme říkat věci tak, jak jsou. Ale najednou, když se ti na to dívá 3 miliony lidí měsíčně, což je náš aktuální počet diváků, tak o tom musíš fakt začít přemýšlet, co říkáš. A začínáte o tom přemýšlet? Hodně, no. A co bys udělal jinak teda v tomhle směru? No například už jako dřív bych ukázal jakoukoliv zapadlou hospodu, protože jsem věděl, že na tu epizodu se podívá 3000 lidí. To znamená, že tam možná přijde jeden člověk. Ale najednou, když vím, že když bych udělal jako skrytý pivnice v centru Prahy, tak se na tu epizodu podívá 300 tisíc lidí. A už, jako, takže za první se vždycky v těch místech ptáme, jestli je můžeme ukázat. To je jako pravidlo číslo jedna. Snažíme se i tak jako zjistit, jestli to zvládnou. Ale naštěstí ten náš jako turistický nátlak, když to tak řeknu zvláštně, tak je průběžný. Není to tak, že by najednou naráz tam přišlo x set lidí. Že by to nezvládali. A tak ta popularita tam asi vždycky přijde, ne? Jo. A oni to pak musí zavřít. Ne, to se ještě nikdy nestalo. Nebo umejí trubky možná. No, jednou jsem ve skautě jako musel mít nádobí, když tam chodilo moc lidí. Děkuju moc za rozhovor. Já moc děkuju.